Myslím, že jsme dneska viděli extrémně defenzivní utkání, plný pastí ve středním pásmu a plný zblokovaných střel a extrémní bojovnosti na obou stranách. S minimem chyb. My jsme udělali jednu individuální chybu v první třetině, pak jednu ztrátu ve druhé třetině a dostali jsme bohužel branku v jedný z přesilovek domácího týmu. Pak jsme v podstatě skoro celou třetí třetinu se snažili být aktivní, zatlačili jsme domácí do obranného pásma, vytěžili jsme z té aktivity pouze jeden gól, což dnes na vítězství nebo na jakýkoliv body v zápase nestačilo. Tak jsme se připravovali na těžký zápas, Liberec začal hodně aktivně a bylo strašně důležité, že se nám podařilo ubránit ty dvě přesilovky Liberce a dokonce závěru toho druhého oslabení. Dát gól a jít do vedení. V její druhé třetině si myslím, že to bylo nahoru dolů a tam nás hodně podržel Patrik Rybár. V tom zápase asi rozhodla ta přesilovka na začátku třetí třetiny, z které se nám podařilo dát gól a pak už jsme se soustředili na výbornou obranu. A radši bych chtěl poděkovat za spoustu zblokovaných střel a výbornou týmovou práci v obraně.